S Tomášem a Jakubem a dneska si zahrajeme zase Bravko a bude pušovat Serge a Fenga. Fenga na 20 a Serge taky na 20. A nebo Baze. A nebo Baze na 21. Takže si rozmyslete, koho byste chtěli, dávajte lajky, odběry prosím vás a jdem hrát, tak pojď Tomáš, tak jdem na to. OK. No, jako moc jsme se nerozehráli. To nevím. Ale půjde to ty, kámo, chill hráči. Chill hráči. To jsme mohli dát. Ale tady není šestka. Jdem na střed. Jdem jako debil. Takže je prostě... Škoda. Dělej. Nemáš účko. To je veliké špatné. Není to máš. Jo, Raketu! Prostředek je můj. Odejdu. Jo, odejdi. Kdo tam? Chci zabít. Jo, to máš. V klidu. V klidu, já jsem v klidu. Je to jedna z těch prvních her, jdem na to. Jedám Baze teď na 21. Jo. Jsem to úplně cítím. Jo, ale ty už to musíš pošlout na 21, jo? Ješla tam. Jo. To seká docela. A to je v pohodě. Kámo, je to Artník. Já si pak dám taky deště. Ale musím pušovat. Je, ty debile. Jdem na střed je náš. Střed je náš. Nikdo to není. Počkej, aby jsme jakože tu nikdo není. No tak to je. Já jsem zemřel. Elise. Bacha, Brok. Protože tu právě nedostřelím, to je blbě. Je dvakrát blbější než zečka. Už je prostě. Opět, prosím. Zatem mám koupit. A je, po mně je taky. Nevadí, to je za kampení. Prostě zpíváme. Při Bravku. Říkal jsem se, že tam seš už ty. Já jsem myslel, že tam seš ty, nevadí, ale mám pušovat. Nevadí. Musíme to vyhrát. Já se pravím. Jdem si pravit. Máš... Baz další vedle mě. Jedno je to noobské hra, takže musí trafici. Běž na střed, Tomáši. Já tak určitě jdem na střed. Ne, jsme moc daleko, tam budou už ty středy. Ale jdem, jo. Ježišu, tam budu tady to kampení. Jedu do dynamika. Máš si, já jsem tě posunul. Já blbý. Tam se extrémně fajtí. Bacha, ale ona je s ním šelina. To krásně dám. Tak já jdu. Ne, buďte u mě. Tady ty nubky. Já jsem si tam nestihl přitáhnout. Buďte ke mně, to je dáme ty.
Už líhnu. Oni za chvilku změní zónu. Můžeš... Nebudu pro to Mortisu. Jo, ne, ona neví o tobě, že tam chceš. Mně se načítá účko krásně. Mně jsou tady blbečkové. Ona mě teď dělala ta šelina, jak? Nice. Musím nechat tak jednu. Proč nedělá on nebeskou svěžou? To bylo proč? Ne, ten prostředek není volný, no. Máš očko? Ne, nemám. Nepotřebuji. Jsem běž o ostatním hráčem. Šancí, more. Nesmí u nás. A máme keř. Prostředek máme skvěl. Provin. Nevadí. Buď v klidu. Proč mi furt říkáš buď v klidu? Dveře tady práskly, omlouvám se lidi. Jo, u nás je totiž hrozný vítr, víte? Tak se vám zničíme tady tu níče. No jo, kdyby se střelil do té jedné, tak by se ti ta střela odbrala. No, já nevím. Metky. Buzík. Nevadí. Ale jsem pátý, což je dobrý. Tak určitě. Úplně nejlepší. Můžu 50 pohárků. Potřebuji nějak 6 výher. A je to tam. Budeme dát Weep Out. Dej tam Weep Out. Z toho nedostávám pohárky. Ne. Ale Já na to mám quest 8. Já na to mám quest, aby jsme se splnili questy. Já potřebuju, kámo. Tak jo. Kámo, ty dveře tady furt práskají. Fakt moc omlouváme. Jo no. To vypadá, sorry. To vypadá. Už si dá lík. Tady na ně. Oh, no. A tak účko jsem měla. Třetí. 2 pohárky. 0 mám. Nevadí. Hej, prosím tě, dej tam bravo, bo, prosím. Ano. Děkuji. OK, ale jdu někoho. Vem si někoho jiného.
dneska vyspal. Já blbě, protože jsem celou noc pušoval. Já jako dopoledne dobře, no. To marně nějaký blbej. Hej, on je offline. Jsem ho měla. Je to tam, lidičky. Kdo byl nejlepší? Grom, jo, je Spartan. Hej, Diplogen, prosím. Já potřebuji dát ještě třikrát potřebuji ještě. Já mu nice. No, to je tak na rank. Až dám aspoň ten quest, tak budu 15, tak budu mít 15 rank na srdce. Jo, tak jsi dobrý, kamo. Akorát, že já mám hrozně moc panáčku, takže. Ale já jsem se hrozně nával. Ten Frank byl fakt hustý. To se ne ten. Penny na mě nevidí, nebo vidí? Mám učko, já ji pak zastavím. Hej, tak to bylo na nic, co si ze mě děláš. To nedám. Kamo, nesmí to nechat. Já se spavnu už. Hej lidi, sorry, ale mému kámošovi tu někdo volá. Velice omlouvám. Rear. Skvělý, teď se to bude natrčítat půl hodiny. Zase na spajkeče.
Koho bych se mohl vylepšit? Jo, Bobla nechci. Je to můj malý bratránek, takže on tu dělá hluk. Nevím, jestli jste slyšeli to jo. Slyšíte? No on jako... Buď ticha. First we shoot, then we loot. Jo, dám si. Nevím, jestli se ho lívnu, jak dlouho bude volat. Počkám. Taky nepsaná si mobil. Hej, buď tichá, nemáš mobil. Nice, konečně odešel. Tak zavřem dveře. Kur. Tak zase vítr. Já si tu lívnu jeho kámoše Kájo. Teda inventnu, sorry lidi. Nice. Furt není offline. Jo, jasně, ale Krištof. Kecám lidi, Krištof, to je kravina. Já se ho furt pletu. Bože můj. Kuba, sorry lidi. I'm ready. On není offline. Offline. Jo, není no. Tak já nevím, koho si dám asi. Já si dám asi. Má Kája trošku holčičí hlas, jo, tak se nedivte. Hej, je tu zase můj malinký brat. Jo, to bude hrát s námi Kája. On teda bude hrát s námi Kája. Hej, buď ticha. Buď ticha. Protože my natáčíme video tady s Kubou a s Kájou. A s Kájou, tak buď ticha. Hej. Čo lidi, moc vám omlouváme za ty komplikace, ale už je dobrý. Bylo hrozné, kámo. Jo. Musíme si jako... Teď jsme se tady adventli Káju, ale on